Takže ahoj lidi, já asi tamhle vydám, mám tady svoji hokejku. Musel jsem si odvázat na čepely vázání, protože to bylo zničený už. A dneska si ukážeme, jak si zavázat na hokejce čepel a i tady nahoře rukojeť. Já už nevím, jak se to jmenuje, jo. Tady mám svoji hokejku, plus na tu rukojeť budu mít tady tu dřevěnou. Tady ten hořejček budu na ruku. Mám tady pásku, ještě si dojdu pro nůžky pak a můžeme začít. Takže nejdřív bych začal asi, rukojeť bych vám ukázal takhle, že prostě tu vezmete si tu pásku, nebo odmotáte si kus a začnete lepit úplně na vrcholu, jo, úplně začnete motat, aby vám z toho vznikl aspoň takovýhle výstupek, jo, pak už si z toho výstupku vyjíždíte a takhle jedete přes hrany, kam vám to vyhovuje. Takže já si myslím, že ani tohle nebude potřebovat, že to asi pochopíte, nebo vám to vysvětlí rodiče. A teď se vrhneme teda na čepel. Tady takhle to můžete zaseknout nebo prostě držet. To tady takhle zaseknu. Vezmete si normálně pásku a začnete motat někdy tak tady. Počkejte. Tady takhle začnete motat. Já vám pak i ukážu, kde to je. Mně se to tady nevede moc. Takže tady to objevu ještě jednou. Jo, tak tohle se mi vůbec nepovedlo, tohle obvázání. Já si musím ještě jako zapevňovat, protože tahle páska mě už moc nelepí. Takže já si to musím splňovat, ale normálně najdete pásky, co lepí normálně, protože já už mám hodně dlouho. Jo, já mám od té doby, co jsem začal hrát hokej. Když vlastně hokej jsem nahrál už hodně dlouho. Naposled minulou zimu. Asi se divíte, proč to tady mám tak divně. Já vám to už říkal jednou, protože prostě ta páska už moc nelepí. Já sice tady vidíte, že to lepí, ale tam ty nějaký části prostě už moc nelepí, jsou takový zabředlý. Samozřejmě čepel se nezamotává celá. Při textování třeba byste si mohli, a já
ještě tady jako udělám takový křížek na zakončení. Počkejte, teď já si tady jenom si to ustřihnete. A vlastně takhle by měla vypadat finálovka. Já vám ukážu přesně detaily mý okejky, jak já to dělám. Já si to tady, dívejte, tady začnu, motám z druhé strany a pak to musím obkroužit víckrát různě křížem. Pak ještě křížem takhle vzít, nebo takhle šikmou sem, takhle do této části a pak už motám normálně. Plus teda vzadu, tady, úplně na konci, pak už jenom obmotám takhle tam. Ještě jednou tady. A pak už jenom zakončím. Máme takhle nádherně omotanou čepel. Jo. Plus ještě teda tady takhle. A je to značka okejky Draco, jo. To by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud nezapomeňte dát like a odběr a já se s vámi loučím. A u dalšího videa čau.